Ahoj, děti! Jsme na straně nadepsané 8, prázdný kruh, pokračujeme druhým cvičením. Vidím zde jednoduché zadání, které si přečtěte. Jasný, jednoduché. Napiš číslo 8. Tak pojďme se podívat tady na animaci, jak se osmička píše. Takže Matý se k námi asi nejdříve ukáže. Tak tohle je osmička číslo 8. No a kde bychom měli začít takhle brzo, abychom si nadjeli tu hlavičku, pojedeme proti směru hodinových ručiček, potom se to překříží dolní část osmičky a potom napojit. Tak uvidíme, jak nám to půjde. Budeme trénovat na těchto dvou řádcích. Tak se vrátíme do cvičení a začneme trénovat tady na té velké osmičce. Tak Matýsek mi ukazoval, abych začal někde tady, malá ta hlavička, potom dolní tělíčka, je to je překřížený a zase napojit. Tak já to zkusím. Tak, no, no nic moc teda. Tak vyměním pastelku, ještě si to zkusím jednou. No, takže osmičky mi asi dají hodně zabrat. Takže i vy si prosím několikrát obtáhněte barevně tu osmičku. Zvolte si začátek, jak vám to bude vyhovovat, jak hodně si tam nadjedete, no a potom se pustíme tady do psaní. Takže ořezaná tuška v ruka, která tu tušku drží, tak ji drží ve třech prstech, sedíte rovně, nohy opřené o zem, no a jdeme obtahovat ty osmičky. Tak, já nejdřív jednu takhle nadjedu na nad ní a teďka začneme tak malá je. Tak teda ani obtahování těch osmiček není lehké, tak takhle, tak a překřížit a napojit. No a tady jsem ujel, tam mě to udělalo takový odsásek, tak znova, tak a tady napojit, tadyhle se mi povedla, tam malinko nadjet tu hlavičku a napojit, zkusím nadjet víc, jak to bude vypadat a tady napojit, no tam aby jsme, tak, a tohle to je jenom obtahování tečkovaných osmiček a už takhle mi to dává zabrat. No co bude na tom druhém řádku? Tak, no celkem to jde, která pak by tadle se mi povedla utáhnout. Tak jdeme na ten další řádek zase. To projedu trošku nad, abych si ten tvar zopakoval. Jednu tečkovanou, nadjedu si. No, jo, Tak, teďka. Tak, tady osmička, tak dolů, no, tak tahle je teda hubená, ale taková na křivo, tak nebudu nic gumovat, budu se snažit u další osmičky víc, tak taky, ale to už bylo trošku lepší, asi musím víc tu osmičku plynule. Tady se mi nedaří dělat tu horní část menší a dolní větší. No. Já to tam dělám oboje, tam oboje stejné a v tom políčku to tlačím na levou stranu. Tak já si ještě víc tady do toho políčka dojdu na druhou stranu. Tadle by šla. Tak a asi to chce plynule. No, tak ta je přetržená v prostředku, nemá tu horní část větší, tu hlavičku, nebo vlastně menší. Tak, no. Osmička dá asi zabrat, že jo? Tak já se podívám na to jejich řešení, no. Tady to psali pomocí fontu, no, tak mají jednu osmičku jako druhou. No, my jsme lidi, my to píšeme svojí rukou, snažíme se a vybereme, co se nám povedlo nejvíc. Já si myslím, že se mně povedlo, povedla tahle ta osmička. Vám držím palce, protože osmička asi dá opravdu zabrat.